Přemýšlel jsi nad tím, že bys seknul s investicema? Jo. To tady dneska řeknu úplně poprvé, vědí to jenom někteří moji známí. Filip ví, jak to chodí na Wall Street. Já jsem měl nějaký oblek, který byl napuštěný něčím a on hrozně smrděl. Že jsme šli vyloupit poštu. Jsem tam běhal v kukle, prostě